Krásný den vám přeju, vítám vás u mého dalšího videa. Dneska poletíme na Zanzibar. Je to takové překvapení pro Marka, vůbec nic do poslední chvíle netuší nebo netušil. Řekla jsem mu pouze, ať se zbalí plavky, ať se zbalí věci na trénink a že někam pojedeme. No a kam? Letíme vlastně teda na Zanzibar. Měla jsem v plánu jet do Egypta, ale říkám si, tam už jsme spolu byli dvakrát, tak jsem chtěla nějakou exotiku a tak mě napadlo Zanzibar. Takže letíme na Zanzibar a já se strašně moc těším. Snad se mi povede, ale já se teda Markovi, nebo nechci mu říct, kam vůbec jedeme, takže musím prostě udělat to, aby nekoukal vůbec na žádný ty, víte, jak tam je prostě to číslo letu, nesmí na nic koukat, každopádně stejně vždycky všechno zařizuju já, ale i tak nesmí prostě vědět vůbec prostě do poslední chvíle, nebo tak aspoň si to představuju, kam poletíme. Snad se mi to povede. Tady to má vlastně ode mě k narozeninám, protože má 15. nebo teďkon už to vyjde vlastně na den, kdy už vlastně narozeniny měl, takže měl 15. dubna a je mu 25 let, jsou to kulatiny, tak jsem si říkala, že pro něj udělám něco, na co bude vzpomínat a myslím si, že dovolená je právě to, na co budeme spolu vzpomínat, protože tam 100% spolu užijeme. No a ještě pro něj mám teda malé, ještě menší překvapení. Já jsem si kupovala vlastně nedávno kabelku Louis Vuittonu a říkala jsem si, že jelikož se mu strašně líbily jedny tam brýle, tak jsem si říkala, tak já mu je koupím, ať má radost, protože jsou to kulatiny a prostě je mu strašně ráda, když někomu dávám dárky a dělám jim radost, takže tak jsem je koupila, snad bude mít radost a možná vám sem i hodím něco, já nevím, snad to všechno stihnu nebo snad budu všechno natáčet, protože já z toho chci udělat i reels, takže pokud to nedám sem, tak se můžete podívat samozřejmě na můj Instagram a nebo na můj TikTok, kde to tam 100% bude. No, snad si tady to video užijete a zatím se mějte krásně a vidíme se asi na letišti. Lidi mají tady Fantu a chutná úplně jinak než u nás. Dělá chutná možná lípy, pochutnej to. Že by mohla být bez cukru. Inačí, veď. Tak u nás je 8 ráno a takhle vypadá u nás moře. Není to skoro nikdo. Tady vidíte dva lidi, tamhle dva lidi. A to je všechno. Takže v 8 hodin tady nikoho nečekejte. Tady jsou spíš tak od těch 10-11, protože do 11 jsou snídaně. A já jsem teda vždycky, když jsem byla u moře takhle, tak teda tam byly vždycky brzy ty lidi a tady ještě spí. Tak, takhle můžete vidět naší pláž, je to opravdu nádherný. Každopádně takhle vidíte pláž, tady máme molo. Je tu poměrně méně lidí než na druhé straně tamhle. Tam je opravdu spoustu lidí, ještě kort, když teďkon přijeli noví lidi. Kdybyste se chtěli ptát, jestli je tu hodně Čechů nebo tak, tak Češi jsou tu poměrně docela málo, ale jsou tu docela hodně Slováků. My jsme vlastně jeli z Rakouska a oni to mají Slovensko, že jo, kdyby jeli z Bratislavy, tak to mají o něco kratší cestu než my, že jo. Takže pro ně je to výhodnější, ale říkala jsem si, že když byste jeli z Rakouska, jako my, tak to máte o dost levnější, my jsme to měli o 20 000 levnější, než kdyby jsme jeli z Prahy, tak jenom tak, kdybyste náhodou chtěli, tak určitě z Rakouska.
Tak, tady je takhle menší bazén, jsou tu spíš menší děti, mají tu vlastně i dětský bazén, ale na téhle té straně jsou opravdu více malé děti, tak vám to tady tak nějak teď ukážu. Tak tohle to je další bazén a ten je jenom pouze pro dospělé. Tady vám dají drink, takže což je super, že prostě neplavete s dětma a pijete drink. Mají to tady opravdu vymyšlený. No a další bazén můžete vidět tamhle, to je ten největší, já nebudu chodit dolů. Každopádně tam můžou taky dospělí i neplavci, takže kdo sem jede s dětma, tak to má opravdu hodně bazénu. Pak ještě tam je ten dětský, každopádně ten pro dospělé je jenom pouze tady. Teď lidi si dělají, jak jsem přebydal tyhle kalhoty, vím si tím úplně v pohodě a teď jsem tam úplně, že chodím pevná ty vole. Naše outfit je, jak se cítíš jako 25. Teď mi psal právě kamarád, že už jsem blíž k 30. Nevím, to je hrozný. Měli bychom už mít v této době tak jedno dítě, aby jsme do 30 stihli tři. No, jo, je to hrozný. Je to fakt strašný jako. A mě bude v prosinci 25. Cítím se tak na, víš na kolik se cítím? Ne. Na kolik se myslí? Ne, na svůj věk. Ne. Teď jen tak na 21, protože jsem mentálně zaostalý. A chceš dítě? Tak ve 20 už taky můžeš mít dítě, i když jsi mentálně zaostalá na 20. Dobře, tak jo. Ale jsi něco připravený? Jo, i ve 20 jsem byl, no nebyl, ale teď už jsem. OK. Moje první africký suše, už se těším. Dobře, tak jo, tak dobrou chuť. Krásné dobré ráno, tak já akorát razím na snídani dneska bez Marka, protože mu není úplně moc dobře a jedeme dneska na výlet, takže vám to dneska všechno ukážu, jdeme do městečka a potom se možná pojedeme ještě podívat do dětského domova, takže jsem na to opravdu zvědavá a všechno vám to budu natáčet, takže tak. Tady jsme tady u domu Freddyho tady, takže tady Freddy Mekovi žil jenom tady, ale se nenarodili tady. A jeho skutečné jméno je Farouk Brisara a jeho otec byl Čechům do britské vlády. A Freddy Mekovi žili tady v kamenném městě. Tak tady jsme akorát, tady je to muzeum, ale bydlel tady Freddy Mercury. Tady jsi to, pustí co? Tak právě jsme ve Stone Townu, máme tady výlet, jdeme se podívat na nějaký trhy a všechno vám tady takhle ukážu, to je fakt hezký. Pojď na vlado Sultány Humoudi, ale Sultány Humoudi byli druhý vlacek do vlacku Zanzibar. Ты погодила на, тебе вот курил, что за дело? Zeptal bych se, kdo hraje fotbal, která mě komu dnes kdo hraje. Dobře, takže on, prvního. Co jdem dělat, Baru? Co? Co jdem dělat? Akorát jdem na výlet na delfínky. Jdem se podívat na delfíny. Jo. Jsme zvědaví. Takže jsme nějaký stánky a tamhle bychom měli vidět delfíny. Co Beru, těšíš se na delfíny? Ano. Jo? Tak
grilu, máme toho docela poměrně dost, ale máme dneska hlad, že jo, Zlato? Přesně tak. Já jsem si dala úplně od všeho něco. Tak, já už jsem akorát v pyžamu, jak už můžete vidět. Já jsem teda strašně moc unavená dneska, jak jste mohli vidět, tak jsme byli ve Stone Townu a za dětma. Marek je akorát ve fitku, takže vám tady něco o tom málo řeknu. Stone Town je vlastně hlavní město tady a musím říct, že to bylo strašně hezký. Byl to zážitek vidět něco jiného než jenom hotel. Byli jsme vlastně, jak už jste mohli vidět, na delfínech, pak vlastně tady. A myslím si, že sem pojedeme 100% ještě jednou, protože byli jsme vlastně s úžasným průvodcem, který mluví česky, naučil se to sám na YouTube a z překladače, což je vážně jako velký respekt, je vážně šikovný a je fakt super. Takže kdybyste náhodou chtěli, dávala jsem ho na Instagram a můžete ho vidět potom highlights a tam mu klidně napište, pokud se budete chystat tady do Zanzibaru nebo na Zanzibar, tak mu určitě napište, vyjde vám vstříc a ukážu vám tady úplně cokoliv, co budete chtít. My jsme mu prostě řekli, že chceme nějaký výlet s delfíny, tak jsme vlastně jeli na otevřené moře. Tam jsme si půjčili loďku a plavali jsme normálně v moři nebo v oceánu s nimi. Bylo to fakt krásný. Pak vlastně jsme mu říkali, že bychom chtěli vlastně do toho Stone Townu na nějaké trhy. Tam jsme koupili nějaké koření pro rodiče, pro rodinu i pro sebe, protože jak všichni víte, tak strašně moc se ráda vařím. Tak jsem tam chtěla tohleto nakoupit, takže jsem zvědavá, jaký to koření bude, protože voní krásně, že nám chybí pár maličkostí, ještě jsme si chtěli koupit nějaké náramky a takhle pro rodiče takovou vzpomínku, protože vždycky jim vezmu magnetek, ale oni už toho mají tolik, že už to nebudu kupovat jenom sobě, protože my to s Markem sbíráme. Vždycky stráváme k sobě tam, kde jsme byli, i fotku, takže máme to opravdu hezky. Už se těším, že budeme mít větší barák, kde si to můžeme takhle všechno vystavit, kde jsme všude byli. No, takže jsme byli v tom Stone Townu, byli jsme na těch trhách, jak jsem říkala. No a potom jsme mu říkali, že bychom chtěli jít do dětského domova nebo za dětmi do školy, anebo prostě někam, kde jsou děti. A on nám vlastně řekl, že do školy můžeme, ale už bylo celkem pozdě. A tak jsme jeli do jedné vesnice, kde vlastně on vyrůstal a jeli jsme tam jim udělat radost. Bylo to vážně krásné. Já jsem měla teda slzy na krajičku, protože všichni víte, že mám ráda strašně moc děti a když jsem tam viděla ty malinký, tak to bylo strašně hezký. My jsme si s Markem říkali, že kdybychom sem jeli, 100% sem pojedeme, protože je to tady fakt nádherný, ty pláže, prostě úplně všechno. Tak jsme říkali, že bychom i těm dětem přivezli povlečení. Svoje oblečení, protože toho máme opravdu hodně, už jsem něco dávala prostě pryč, ale mám toho pořád hodně. Takže jsme říkali, že prostě si dáme navíc kufr jeden a ten celý kufr prostě půjde dětem. Fakt mi to jako zahřívá jakoby u srdíčka, protože to bylo strašně hezký vidět děti, jak se smějou, jak mají z toho strašnou radost. Oni měli opravdu radost z věcí do školy, ale strašnou, kdyby se to viděli. My jsme jim vlastně nakoupili tušky, pastelky a tak dále a opravdu z toho měli strašnou radost, fakt strašnou. Lino nám vlastně říkal, že ty věci do školy více ocení než nějaké sladkosti, ale sladkosti jsme jim taky koupili nějaký, no, prostě lízátka a sušenky. Ale každopádně ty tušky a propisky jim udělali jakoby opravdu velkou radost. Plus jsme vlastně jim koupili nějaké oblečení, nějaké tílka z Frozen, takže dětem to udělalo opravdu velkou radost a strašně i nám. No, ale teď koukám, jak můžete vidět, já vůbec nejsem opálená, ty jo. Mimo téma. No, by the way, zítra jdu na copánky, co vám ještě chtěla říct. Chtěla jsem ty po celé hlavě, ale ještě jsem tam viděla, že ona dělá nějaké ty tlustší s kanekolonem. Ale jmenuje se Sofie, ta paní, takže vám ji zítra ukážu. Půjdu tam ráno, mám tam jí v 8 ráno. Já nevím, jak dlouho to bude trvat, podle mě tak 2 hodinky. Takže tak pak půjdu na snídani. Marek půjde mezi tím, než co mi dodělá Sofie vlasy, tak půjde do fitka. No a pak máme foceníčko, protože jo, máme nějaké fotky, ale chtěla jsem nějaké jakoby víc fotek, prostě víc fotek, protože jsem si to chtěla dát všechno do fotoalba, aby jsme měli hezkou vzpomínku, což taky uděláme samozřejmě, budeme tam mít i s těma dětma, takže mám strašnou radost, až to budu ukazovat mým dětem. Až sem třeba i pojedeme s dětma, tak to bude strašně moc hezký, když jim vlastně ukážeme tohleto, jak to vypadalo a ty to vidí taky. Ale jinak je to tady opravdu nádherný, mám z toho strašnou radost, vyplatilo se to a Markovi to udělalo taky radost, protože já jsem pořád přemýšlela, co mu dám k narozeninám a říkám, jo, dobrý, tak nevím, uvidíme.
Pak jsme byli vlastně v obchodě, kde jsem si kupoval kabelku a Markovi se tam strašně líbily ty brýle, tak jsem říkala, tyjo, já mu je musím potom koupit, takže jsem mu koupila ty brýle, ale pak jsem si říkala, že bych chtěla jít i někam na dovolenou, protože on vlastně trénuje teďkon, že jo, je v přípravě a chtěla jsem ještě předtím, než bude mít ten zápas, chtěla jsem s ním někam letět, takže jsem to takhle celý nakombinovala. Tady trénuje každý den, takže to nezanedbává, nebojte se. Na pohodičku úplně. Já jsem si vás tady dala na pringlesky. Takže to zkoukneme. Hele, už Marek. Krásné dobré ráno, tak já už na plasu, můžete vidět. Jsem teda docela ospla, ale to dáme. Snad to bude trvat méně než dvě hodinky, protože mám velký hlad, takže jdem na to. No tak pořád tady čekám na Sofiu, která mi měla dělat ty copánky, ale bohužel ještě nedorazila. Mluvila jsem tady s pánama a říkali waiting, takže asi nevím, co se stalo, že tady ještě není. Každopádně já asi půjdu na pokoj, protože už tady čekám 45 minut, zatím jsem si prostě dělala něco na Instagramu a tak dále, takže uvidíme třeba odpoledne, ale včera mi ještě říkala, ať na ní nezapomenu, že tady bude. Takže nevím, co se stalo, třeba má nějaké zpoždění, jestli jde od někud zdaleka, nebo nevím, ale každopádně mi to líto, ale nevadí, uvidíme třeba večer, nebo spíš zítra. Krásné dobré ráno, tak máme tady úplně poslední den. Dneska máme čas teda úplně celý den a na recepci máme být až okolo 11:45 večer, myslím. A odlítáme tady do Slunce Baru ve 3:40, myslím. Takže tak, no, bude to dlouhý let, zase 13,5 hodiny nějak cca, protože přestupám zase opět v Istanbulu a z Istanbulu letíme do Vídně a z Vídně jedeme ještě autem našem, protože máme na parkovišti k nám domů, takže to bude fakt dlouhý let a jízda. Takže podle mě budeme doma tak zítra okolo 10. večer, si myslím, zhruba 11. Tak já se jdu teďko, jo, jinak copánky nemám, jak můžete vidět. Včera jsem se na něj trošku naštvala, jakože ne naštvala, ale já jsem ji pak tam viděla, protože jsem tam čekala hodinu a ona za mnou přišla a řekla, ty jdeme? A já úplně, ale já jsem na tebe čekala jako hodinu a ona, no víš, on je to špatný jako čas, takhle ta 8. hodina ranní a já úplně, dobře. Že jsme se jako domluvili, nešlo jenom o princip, že jsme se jako domluvili na určitý čas, já jsem kvůli tomu vstávala, že jo. Takže mě to docela mrzelo, ale prostě jsem jí řekla, že teda ne. A pak za mnou ještě jednou běžela a pak mi řekla, že její kamarád byl v nemocnici. Jenže kdyby byl, tak mi to řekne hnedka jako na poprvé, ne? Nebo já nevím. Neříká, že je to špatný čas, což mi trošku naštvalo, no, ale říkala jsem, že už ne a tak uvidíme. Jako chtěla jsem jít jako do Prahy, tak uvidíme se třeba dneska, ale určitě za menší cenu. Tady se, když sem hlavně pojedete, tak smlouvujete, protože oni vám to tady dají za strašný rakety a je to někdy i tady dražší než v Praze, což jsem se jako fakt divala, takže fakt smlouvujete. Jo, mám by the way nový Tingle Teaser. Tyhle ty řemeny jsou nejlepší prostě. Marek ještě spí, takže ani nevím, jestli půjde se mnou na snídaní. Ale včera říkal, že by se chtěl vyspat, tak dneska jedeme, tak půjdu asi samozřejmě. Tak. Půjdu s těma vlasama. Nestříkáme rukou. Dobrý. Ještě se možná vystříkám, co to je. On to je nějaká ochrana, tak tu se rozstříkám. Její odličovač. Je takový olejíčkový, ale strašně příjemná vůně. Podle mě vám bude taky vonět. Já si to trošičku většinu, když tam jistě nemám, ale vždycky se ráda odliču. To by mě fakt krásně. Tak.
jednom segmentu a trošičku se ještě tady, mám tady pár chloubičků. Já zase jsem nebrala tu svoji pincetu dobrou, protože jsem se bála, abych ji tady nestratila, tak jsem si vzala sem obyčejnou. Tak, vezl si olejček od Kylie Skin, olejček serum, tak. Dobrý. Jo, Fenty Skin krém s SPF-kem. A on mi vlastně řekl, že mám vzít snídaně na pokoj. Mně ta hrozný onost takoby nemá, že jo? Ale jako podle mě to spousta lidí bará. Řekl mi, ať povedu vajíčka do baťušku. Takže to... Jako ale vůbec jsem se neopávala, fakt jako vůbec. Celkem nám to i poprchávalo, nebo pršelo, tak možná i proto. Oni říkali, že je tu sezóna nějak v tom červenci, ale říkali, že tady je prostě hlava na hlavě, že se tady vůbec nedá chodit, že je to tady strašně opravdu moc, prostě, že tady moc lidí, což je pro nás takový klid teďkon, že opálíme se v letě zase, že já to vždycky, když jdu prý z dovolené, tak jsem úplně černá a úplně právě proto si říkám, že třeba jsem úplně bílá. Dala jsem si ještě masku na rty od Laneige. Já ji používám i přes den. A už jsem ready. Jsem se kdyby náhodou kumičku na ruku. No, ok, I'm go. Go. Tak já jsem ready. Mám vyčistěnou flet a jdu teda na tu snídaně. Tak dnes to vypadá snídaně moje takhle. Markovo takhle. Snad mu to nějak dám do batíšku. Každopádně tady mám omeletu, tady mám vajíčko, tady mám nějakou taky omeletu, ale s ním spíš jenom tohle a tohle. Tohle dám možná Markovi, tady mám nějaký párky a francouzský toast, kafe a mandlové mléko. Nice. No takže já si myslím, že poslední den úplně v topu. Prší tady, jak se mě. Takže tak no, mysleli jsme, že půjdeme teď k pláži, ale ne. Takže si jdem balit, no. Takže Mark jsou sušity a jdem balit. Nice. Tak jo, Baru, co právě děláš? Dneska jsem se konečně dočkala, protože už jsem teda říkala, že jsem nebyla na copánkách a dneska už dělají. Krásně. Takže vám pak ukážu, jak to bude vypadat. Jsem fakt, já zvědavý, jak to bude vypadat. No. Ještě jsem tě v životě s copánkama nevěděl. Tady viděl. To dělá paní na pláži. Viděl jsi? Jo. Jakože s celou hlavou. No když si, když si dělám copánky na kubrat vlasy. Jo. Jo. No, nepamatuju. Jsem zvědavej. Takhle vypadají mé copánky. A takhle vypadají mé copánky. A naše outfity. Takzvaně na lesk. No, já jsem chtěla dát trošičku teda větší ty copánky, ale... Já jsem úplně dokonalý. Ne, oni trek. Tvoje kuky. Oh. Že oni jako pé. Dobře, tak jo, píšu si. Tak, my jsme akorát na letišti na Zanzibaru, Marek je ještě na záchodě, teďko na sama přišla. Každopádně vám strašně moc děkuju za zhlédnutí tohoto videa, snad se vám líbilo. My se sem určitě ještě jednou vrátíme, takže to je asi tak nějak všechno, tak se mějte krásně.